Od jakého zvířátka by ta stopa mohla být? Máte nějaké stejné? Ta Marka má, že? Popřemýšlejte, máte samé různé stopy. Od jakého zvířete by mohly být? Tak posaďte se, posaďte se. Aha, ukáž. Tak to asi nejsou úplně stejné, když je jedna malá a jedna velká. Myslíš, že to je táta a dítě? Čoromoro. Myslíte, že teďka se odrazí a vyskočí? Jo. Jo? Tak pozorujte. Odstartujte mu ten skok. Ne, nepokakej, jo? Tak počkej, a dívejte, jak on se celý nahrbil. To se připravuje na ten skok. On je jak kočka nachystaný. Tak kdy už skočí ten slimouš? On skočí až ho vejede autíčko. Ne, přijede ho autíčko. On doběhne na druhou stranu. Ale on nemá nožičky. A pozor, pozor, už přeskakuje. Tady. Já už jsem někdy viděla. Čnečka, ale on se pořád víc a víc hrbí, dívejte, to je pro něho ale životní skok úplně. Ale ona mu to vyšla. On to vyjde, tu jámu? A já jsem si myslela, že to přeskočí. Myslím, že v pravěku by si dali já, toho slimáka. Já mám plávu na pivo. Tak dívejte, to máte jako říct. My ti ochutnej. Ne, on má plávu na pivo. On má právo na život, tak máme ho vypustit? Jo. Dobře. Lepší vypustit. Tak, ne, to by se zlomil celý. Dívejte, tady je obalený na tom klacku. Jako zvířek. Možná víc než jednu bobuli, ne, pro mamuta? Jo, můžou být i tři. Paní učitelko. Ano, Matisku. Proto se může dostat hlouběji. Aha, a myslíš, že tam ulovíš celého mamuta, anebo třeba jenom noha se mu tam zasekne? Nebo spíš ta hlava. Hlava? No, že to bude sníst, tak se k tomu tak nakloní, jakoby. Aha, jo, ty máš vlastně ty bobule nachystané, já jsem úplně zapomněla. Tak jo, tak kope, jo? Co to kopeš, Eminko? Díru. Do toho máš někoho ulovit? Aha, ty jo, ale už máš fakt velkou tu díru. Jsou medvědi? Že všechny hlídáš před medvědama? Aha, a to máš nějaký oštěp? A kde to má tu špičku? Můžu si šáhnout, když jsi ostrá? Ukáž, ukáž. Trochu, jo. Jste se. Pozor. A co nejdál teď? Pojďte. Oh, yeah.
Wow! Tak, a rychle nabijte ještě jednou. Najděte dvě šišky. A kdo má, tak jde rychle zase na začáteční čáru, aby byl schopný na tu zkoušku. Ne, musíte počkat, až tam nikdo nebude. Tak, tyjo, to byla rychlost. Takže, máte v obou rukou? Nabíte jednu. Nabíte druhou. Tři. Dva. Jedna. Teď, co nejdál. Je to větší nebo menší než vaše ruka? Je to asi menší, protože já mám okus takhle, ona má okus menší. Takže to bude asi možná nějakého mláděte, že? Já mám a ona má. Kolik jsme jich teď našli, těch kostí? Ty brďo, a kolik jich máme, Joni, už celkem? Osm? Tak to budeme muset přepočítat, ty jo. Už docela dost jich máme. Já si to počítám. Ty si to počítáš? Ty to pamatuješ? Aha. Když nebudu